Ještě než začal zápas mezi Duklou a Ústím nad Labem, přišly dva slavnostní okamžiky. Tomáš Čachocký a Tomáš Ficenc slavili 500 zápasů v jihlavském dresu. Skóre se otevřelo už v 7. minutě, kdy Martin Filip našel před bránou Michala Jeslínka a ten se z téhle pozice nemýlil. O dalších 6 minut později byla domácí radost ještě větší. Rána Michaela Polcara prošla Orctovy výstrojí a skončila v bráně. Druhá třetina proběhla bez gólů a na domácí tak čekala závěrečná část. V ní nejprve ve 49. minutě ujeli tři hráči Dukly na soupeřovu bránu. Gól ale z tohoto závaru nebyl. O několik sekund později ale mohl Tomáš Čachocký zvednout ruce nad hlavu. V 55. minutě se hosté dočkali alespoň čestného úspěchu, když na 3-1 snížil Zbyněk Sklenička. Ačkoliv byli hosté v dvoubrankové ztrátě, odhodlali se k powerplay. Během ní měla ze hry více Dukla. Dvakrát dokonce letěl puk směrem k volné bráně, ale gól z toho nebyl. Přesto si teď můžete celou situaci znovu připomenout. Dukla díky třem získaným bodům patří momentálně na 6. příčku. Ve středu zajíždí naši hráči na let Olomouce a za týden přivítáme u nás doma ještě vloni extraligovou Mladou Boleslav.